Vítejte u Čakovických zpráviček. Rada městské části Praha-Čakovice vybrala zhotovitele dostavby školních budov B2 a C. Jde o sdružení firem složené ze společnosti Vistoria CZAS a společnosti CL Evans SRO. Cena zakázky je zhruba 205 milionů korun bez DPH a jedná se tak o nejvyšší investici v historii městské části. Rada současně vybrala také technický a autorský dozor stavby. Výstavbu první etapy nového střediska technických služeb, které se bude nacházet nedaleko skateparku, bude mít na starosti stavební společnost Schlehofer SRO. Ta připraví přípojky a zpevněnou plochu, aby přibližně na jaře příštího roku mohlo dojít ke stěhování stávajícího zázemí z Petříkovy ulice. V dalších etapách by se měla rekonstruovat budova bývalé trafostanice a postavit další zázemí. V Čakovicích přibydou nové soukromé mateřské školy. Jedna nazvaná Sportík by měla vzniknout v ulici Šólova v rezidenční lokalitě podél Tupolevovy ulice. Další v budově ve Vážské ulici vedle budovy základní školy Livingston. Kromě toho městská část připravuje také rozšíření mateřské školy v Cukrovarské ulici o jednu třídu, na což už získala stavební povolení. Radnice vypsala záměr prodat automobilovou hasičskou stříkačku, a to vzhledem k jejímu stáří. Tatra 815 CAS 30 s kapacitou 6000 litrů vody slouží hasičům městské části od roku 2016. Do budoucna bude nahrazena novou velkokapacitní cisternou. V lokalitě U Párníků by mohlo přibýt kolem 20 parkovacích míst. Rada schválila výkresovou dokumentaci a bude usilovat o získání stavebního povolení. Přestože projekt byl již konzultován s některými orgány státní správy, bude záležet na vyjádření dotčených orgánů. Už nějakou dobu v Čakovicích probíhají přednášky Diakonie Českobratrské církve evangelické. Zaměřují se zejména na osoby pečující a další sociální oblasti. Kromě toho nezisková organizace poskytuje také konzultace. Vše bude nově probíhat pod jednou střechou v komunitním centru Sýpka. A to je od nás pro dnešek vše. Děkujeme za zhlédnutí a těšíme se na viděnou zase příště.